Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 11, nadepsanou A11 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si, co pak? Ano, zadání. Velice jednoduché, spočítej a napiš. Počítat budeme příklady na sčítání, na očítání, a tady se to i namíchá dohromady, tak si trošku zatrénujeme tady na tom interaktivním cvičení. Tak 9, tady klepnu na devítku, plus 1, tak to jdu doprava, to se rovná 10, ale pozor, ještě plus 3, rovná se. 13, bezvadný, další příklad. Aha, tady je to nakombinované. Takže 12, minus 2, 10, a teďka plus 5, takže na druhou stranu až sem. 10 plus 5 rovná se 15. Fajn, další příklad. 14 minus 4 je 10 a ještě minus 2 rovná se 8. A poslední, který si ukážeme, 15 minus 5 rovná se 10. A plus 4, tak jdu zase zpátky, rovná se 14. Tak, pojďme si ukázat výpočty z každého sloupečku jeden, příklad. 7 plus 3 rovná se 10 a kdo by si nebyl jistý, že si to zapamatuje, jak si může udělat takový malý mezivýsledek tady. 10 plus 1 rovná se a 11. Tak 15 minus 5 rovná se 10, minus 2 rovná se 8, to už jsme tam počítali, a tohle vlastně taky. 15 minus 5 rovná se 10, plus 4 rovná se 14. Je vám jasné, co budete dělat? Já si myslím, že ano, tak prosím přerušte video a potom dopočítáme a podíváme se také na řešení. Výborně, tak to jdeme dopočítat. 5 plus 5 rovná se. 10, čekám, až mi někdo pomůže. 10 plus 5 rovná se. 15. Tak a ten poslední uděláme bez těch mezi výsledků. 9 plus 1 rovná se. Ano, plus 3 rovná se 13 slyším. Tak, dopočítáme druhý sloupeček. 14 minus 4 rovná se 10, ještě si pomohu. Minus 2 rovná se 8, to je vlastně podobné tady jako nahoře. A teď bez pomoci. 13 minus 3 rovná se minus 3 rovná se 7. A dopočítáme poslední sloupeček. 13 minus 3 rovná se 10, plus 2 rovná se 12. A teď bez pomoci 12 minus 2 rovná se plus 5, 15. Jsem slyšel. Tak, a jestli jsem to slyšel dobře, to ještě nevím. Tadyhle si klevezmu tohle, zmenšíme. Nezmenšil jsem to moc. No, 11, 15, 13, ano, 8, 8, 7, ano, 14, 12, 15, ano, fajn. Tak to máme správně, to, co máme tady a vy v sešitě také? Skvělá práce, velká gratulace.